Vážení posluchači, dobrý den. Dnes natáčíme podcast číslo 17 na téma home staging. Vítám tady Ondru France a Lidku Francovou. Ahojte. Ahoj. Z realitního týmu Francovi, protože prodávají nemovitosti spolu a zaměřují se na home staging, v podstatě tady u nás na kanceláři. Jste asi největší specialisti na home staging. Asi s tomu jenom nejvíc, asi jo. No. Či to tady takhle posunu trošku, jo. Ať prostě je tam ten zvuk. Pěkný. Asi se tomu věnujeme nejvíc. Protože, to říkám teďka Ondrovi s tím mikrákem, že na začátku, když jsme začali dělat tady ty podcasty, tak jsem chtěl samozřejmě chytře ušetřit a koupil jsem jim dvoukanálovou zvukovku a dva mikrofony a my tady prostě čtyři zapojit nemůžeme. Takže dneska to zkoušíme tímhletím způsobem, že budeme tři na dva mikrofony, snad ten zvuk bude dobrý a já se do příště polepším, když budou tři hosti, aby byly ty mikrofony čtyři nebo aspoň tři teda. Tak, dneska si budeme povídat o tom teda, co to je ten home staging, kdy je vhodné ho využít, kdy to naopak vhodný není, co je to digitální home staging versus normální analogový home staging, kolik už jste do toho nainvestovali, kolik to vlastně stojí toho realitního makléře, aby to mohlo dělat nějak rozumně, případně o kolik procent ten proces toho home stagingu může zvednout hodnotu nemovitosti tomu prodávajícímu, jak to v reálu probíhá, ještě něco, na co jsem zapomněl? Uvidíme při rozhovoru. Tak, jdeme na to. Teď bude super hustý střih. Tak, co je to teda ten home staging? Můžete to nějak v kostce vysvětlit a prosím na mikrofon mluvit. Za mě nebudeme se probírat nějakými chytrými poučkami a definicemi. Za mě je to v podstatě úprava toho interiéru bytu, buď úplně prázdnýho, tak aby ten byt se cítil zabydlený, aby tam ten potenciálně zájemce se v něm cítil komfortně. Mm-hmm. Případně, když ten byt je vybavený, tak aby byl hezký, aby byl uklizený, čistý, aby z něho cítila ta domácká atmosféra, ale zase ne moc, aby tam ten zájemce se cítil, že by tam mohl bydlet on, a ne, že tam bydlí někdo stávající. Takže za mě podle mě taková úprava toho bytu, nebo toho domu, nebo jakékoliv nemovitosti, aby se tam ten zájemce cítil komfortně. Je to svým způsobem vytvořit tomu klientovi představu, jak by ten byt mohl vypadat. Jo, ne prázdné holé stěny, ale samozřejmě nějaké zabydlení mimo osobní věci. Mm-hmm. Čili jde v podstatě o to, aby ten klient se tam cítil útulně a dovedl si představit ten svůj život v té nemovitosti a neměl špatný pocit z toho, že tam bydlel někdo zkrátka jako předtím a neříkal si, ježišmarja, tady v té vaně se koupal někdo přede mnou. Ano. Jo, aby se cítil dobře. OK, jo. Že já, jako, proč na to jako narážím? Jo? Protože mně připadne, že spousta makléřů na trhu, kteří tvrdí, že dělají home staging, tak ve finále má jako tři polštářky, jo, nějakou dečku, to tam jako naaranžou, zapalí tam nějakou svíčku a máte tady home staging. Přitom tohle podle mě jako není home staging a o tom bych se chtěl dneska bavit, co to ve skutečnosti jako znamená a kde je ta přidaná hodnota toho, jo, protože chceme to dělat nějak profesionálně a ne tady tímhletím v uvozovkách jako opravdu jako amatérským způsobem, na tom se asi shodneme. Určitě. Tak na druhou stranu já bych zase ty začátečníky pochválil, že se aspoň snaží. A za aspoň něco. Můžu se na to úplně vykašlat, nedělat nic. Takže my jsme taky začínali s pár poštářky. Jasně. A první jsem získal jako motivačku od tebe, si pamatuješ, že jsem něco splnil. A pak mi to lidi rozebrali, už se nevrátí, jak jsme začali kupovat svoje. A už máme svoje. A už nepočujem. No tak jasně, to se prostě roztrousí po těch nemovitostech, je to prostě šílený. Dobře, tak pojďme se posunout teda dál. Na základě vašich zkušeností, kdy si myslíte, že ten home staging je jako vhodný ho využít? To má prostě zkrátka smysl a to přidanou hodnotu. Jaká ta nemovitost by měla být? Proč? No, nám se teďka hodně dařilo, nebo nedařilo, ale měli jsme teďka hodně zakázky na prodej prázdných bytů. Mm. Začalo to vlastně, když jsme začali loni rozprodávat Bratislavskou, tam ty byty byly všechny prázdný. A tam jsme vlastně začali, masivně nakupovat, respektive ani ne já, manželka nakupovala a vždycky mě řekla tohle, co si o tom myslíš, říká, hele, nakup to,
Takže postupně jsme v podstatě každý týden seděli nějaký nákupy, až jsme si to zprve nemáme kam dávat, ani jak to nemáme jak převážet. Takže dneska už jsme schopni vybavit 2-3 pokojové byty kompletně se vším, včetně skříní, postelí, stolků a všeho. Jo, takže nám se to teďka hodně jsme prodávali byty, které jsou prázdný, nevybavený, tam to dává smysl ve 100%. Nejvíc, okay. Čili už hotový byt, prázdný, nevybavený, ano. Tam to má největší smysl. Největší smysl, ale samozřejmě i byt, který nějaký nábytek má, protože vždycky je dobré i ten stávající nábytek doplnit, jo, protože většinou zůstane bez právě těch polštářků, bez kvítek, jenom prostě čistý holý byt a samozřejmě to oživení toho bytu, to vypadá všechno úplně jinak. Já vás možná ještě tady trošku zesilím. Ono třeba nedávno jsem měl školení právě se Zorkou a ta na tohle Zorku Jandovou, naší kamarádkou, ta nám právě říkala o tom, že se, když se na ty videa dívá a vidí, že na tom videu je stejný polštářek ve třech pokojích, to vypadá blbě. Takže my dneska toho máme tolik, že Spetetis nakoupila tolik věcí, že máme několik různých barevných variací a můžeme variovat, že stejný byt může být na jedných prohlídkách jinak barevný než ten druhý. Ono taky záleží od toho, jaký byt chystáme, protože pokud je to vyloženě moderní byt, tak tam musí být jiný homestaging, jak když přijedeme na chalupu nebo přijedeme na nějaké vesnické stavení. Takže tam je i důležité se přizpůsobit tomu, vlastně, té nemovitosti. Jaké nemovitosti jedeme a prostě nechystat to všechno na stejný způsob. Já bych tomu doplnil jednu důležitou věc, o které jsme se bavili už jako v minulosti, že i spousta těch agentů na tom trhu tak vlastně vydává za homestaging to, když to tam nachystá, využije to na potřebu těch fotografií a pak přijde ten klient na tu nemovitost a tam jako to jako není. To je úplně špatně. Takže to jako taky pro mě jako není homestaging. To je, já nevím, ten výraz, jak říct, jako nějaký jako naaranžování pro fotografii, ale to není ten reálný homestaging. A právě i některé agentury, které zprostředkovávají homestaging, případně na focení té nemovitosti pro realitní makléře, tak to dělají právě tím způsobem, že to navezou do té nemovitosti, nafotí to, předají hezký fotky, případně s videem, ale pak, když tam ten klient přijde na to prohlídku, tak to tam prostě nevidí. Čili to je taky jeden z důvodů, proč se do toho museli investovat, aby než ta nemovitost se prodá. Tak to tam prostě bylo. Musí to tam zůstat, protože ten člověk něco vidí na fotkách, vytvoří mu to nějakou emoci a pokud potom přijde a není to tam a ten skutečný prožitek je podle mě mnohem důležitější a ta emoce, kterou má ten člověk na místě, protože většina těch věcí se kupují na emocích. Někdy jsme si mysleli, že byt bude prodejný a bude u něho obrovský zájem a nebyl. Jo? A z toho přijde člověk, který skutečně si to nemůže koupit, protože se tam cítí dobře. Jo. A vidíme to i na různém přihazování, když děláme vlastně nějakým způsobem aukce, tak většinou je to na emocích. Jo? A cena odpovídá tomu, jak se tam ten člověk cítí. Na to ten homestaging je důležitý. K tomu se ještě dostaneme, jak reálně tady tato vaše práce dokáže zvednout cenu té nemovitosti, protože to je pochopitelné, co bude zajímat každého prodávajícího. Ale pojďme teda ještě teda jako postoupit dál, kdy jako naopak ten homestaging jako vhodný není, protože přece jako mě říkejte, že vždycky je vhodný. Jo, měli jsme teďka dům, který jsme vůbec nestageovali, protože to byla novostavba, jo, a tam to vlastně bylo naprosto zbytečný, protože tím, že to bylo novostavba, ten člověk si tam, a ten dům stál 15 milionů, tak každý ten člověk má jiný vkus. Jo. Tam bychom to mohli naopak zbořit. Jo. Ale já se možná ještě drobně vrátím k tomu rozdílu mezi fyzickým a tím virtuálním. Mm-hmm. Když si vezmeš klasický 9-metrovej panelákovou ložnici. Mm-hmm. Ono vypadá hrozně malá. Jo. Přijdeš tam a říkáš si, tady prostě se nedá fungovat. Dáš tam postel, dáš tam noční stolky, dáš tam skříňku a ten pokoj je strašně veliký. Mm-hmm. A ten člověk, který vidí vidí to video, vidí tu virtuální prohlídku, řekne si, to je hezký, pak přijde a vidí, že ten pokoj je strašně malý. Tak uteče. Naopak, že tam vyjde a mu potom ještě na té police ukážu, no hele, tady vidíte, tady máte plnohodnotnou komfortní postel, stolečky, skříňku, tady si dáte ještě bestavnou skříň perfektní a on to vidí a říká si, aha, ten pokoj není tak malej. Takže to je ten zásadní rozdíl, proč to dělat. Je pravda, že ten nábytek opticky zvětšuje ty prostory, A jak to jako nacítíte, abyste to udělali nějak jako esteticky zajímavý, jo? Protože já třeba na tady ty věci jsem jako debil. No, já
to je práce. Těžké a to je právě na tom to nejtěžší. To je otázka na ní, protože já dělám hrubou práci. Protože já, když do toho bytu přijdu, tak opravdu tím bytem strašně dlouho chodím, než si rozmyslím, kam co vůbec umístím. A taky se stane, že to nachystám a že se mě to vůbec nelíbí a necítím se tam dobře, dávám všechno pryč a skládám to úplně znovu. Protože prostě nevidím jako ten efekt, který od toho očekávám a nelíbí se mi to. Jo? Takže to je podle mě na tom home stagingu úplně to nejtěžší. Jo? Nachystat to, aby to vypadalo dobře. Jo? Aby to nebylo prostě nevkusné. Čili to je vlastně tvoje práce, že napřed ty nacítíš tu nemovitost, navrhneš nějaký rozložení, kterýho už potom se Ondra drží a ten teda udělá tu manuální práci. Práci to trubce. A jak říká Zorka, bulharskou práci. Bulharskou práci. A dá to, dá to tak, jak to prostě patří. No, to je zajímavý, jo? Protože já fakt na tady tohleto moc cit nemám, takže já se vždycky musím s někým radit. A možná, že i proto některé ty nemovitosti, které jsou na tom trhu, makléřů, kteří teda dělají home staging a jdou třeba i tak daleko, teda, že opravdu mají svoje věci, které tam zůstávají po celou dobu prodeje té nemovitosti, než ta nemovitost se skutečně prostě prodá. Není to na fotkách, jak jsme si říkali před chvíli, tak třeba nemají pěkný ten prostor. Nemají, ale to nám říkala samozřejmě u toho školení i ta Zorka Jandová, že prostě pokud ten člověk ten dar nemá, tak aby si raději někoho najal, než dávat do toho zbytečně investici, čas, peníze, když to stejně nenachystá, tak by to bylo hezké. A z jakého důvodu jste se rozhodli, že si to budete dělat tak úplně sami, než to udělat tím způsobem, že si najmete nějakou agenturu, která tady to dáte nějaký prachy a v podstatě to za vás udělá? Protože mě to baví. Jednak to baví a druhá, to je ekonomika. Když vezme, že my jsme to zkusili jeden byt outsourcovat, jo, a vyšlo to asi na 5 nebo 6 tisíc korun. Jenom na ty fotky. Jenom na ty fotky, jenom přesně tak, a odvezli si to. Jo. A protože jsem říkal, hele, to je super, ale ten člověk senka přijde, ten byt je prázdnej. Tak v podstatě, když vezme, že my jsme loni udělali 40 prodejů, tak si vynásob krát 5 tisíc, kolik by to stálo. Jo. To znamená prostě... A ten efekt tam stejně není, protože když jsme si tohle nechali nafotit a bylo to opravdu hezky nachystané, tak potom jsme přišli do toho bytu a musela jsem ho znovu chystat já na ty prohlídky, jo? Takže ta investice byla vlastně zbytečná. Jo, takže vlastně i když byste měli nějaký pěkný fotky s home stagingem, tak ten klient potom přišel jako na prohlídku nemovitosti, kde se stejně znova nachystali ten home staging, ale vlastně jako pochopitelně musel být trochu jinak, že jo, než na těch fotkách, jak to vypadalo blbě. Ano, ano. Hlavně loni to bylo jednodušší, že jo? Loni v podstatě si, jak byl ten trh hladovej, tak vlastně si nachystal, natočil. Máme špičkového kameramana, který nám nachystal video. Během 10 dnů byly prohlídky a během 5 dnů byla udělána aukce, uzavřená, vysoutěžená a prodána. Jo? Dneska je to tak, že třeba máme v nabídce 5-6 nemovitostí najednou. Už to není tak, že tam bylo 40 lidí, tam těch lidí třeba přijde 2-3 a za 2 dny je prohlídka na jiným bytě. Takže samozřejmě ta logistika je už o to náročnější, že to musíš převážet mezi těmi bytama, protože ten člověk se vždycky na tom bytě musí cítit. Jo? A nedej bože, máš to třeba v Praze. Já jsem teďka prodal byt v Praze, byl jsem tam 4x, než jsem to prodal, a 4x jsem tam prostě naložil plný auto věcí, jel jsem do Prahy, 2 hodiny jsem ten byt chystal, udělal jsem 2 nebo 3 prohlídky, zase jsem to byl, jel jsem zpátky do Brna a další den ráno jsme chystali jiný byt. A to takhle ten trh teďka takhle bude nastavený, podle mě. No, o tom jsem chtěl právě mluvit, protože si myslím, že bude, a už se to vlastně ukazuje, že bude teďka u těch prezentací, nebo že bude hodně rozhodovat o prodeji ta prezentace té nemovitosti. A kdo právě bude dělat tady tyhle věci, naučil se to dělat v těch dobách, kdy bylo jednoduchý prodat, má v tom zainvestovaný, tak ten na tom trhu, ten makléř na tom trhu bude jako vítězit a to bude mít tu velkou přidanou hodnotu pro ty prodávající. Než ten, samozřejmě, kdo přijde, čukne to prostě na mobil, vyinzeruje to a zdár a nic se neděje. To každopádně, už se to i ukazuje, protože už začínají nám volat klienti, kteří vidí naše prezentace, kteří vidí to videa, vůbec nás neznají. A prostě si nás najdou podle toho, že vidí, jakým způsobem prezentujeme ty nemovitosti. Jo, a podle toho si nás vybrali. Už se nám to za poslední dobu stalo několikrát. Třeba za loňský rok se nám to nestalo ani jednou, ale letošní rok je úplně jiný. Skutečně si nás vybírají podle toho, jaké videa a prezentace kolem toho děláme. Co pro vlastně pro prodej té nemovitosti jsme schopni udělat. Což je jako správně, jo, že takhle ten trh má fungovat, jo, ať vyhrajou na tom trhu ti, kteří tu práci dělají nejlíp, nejpoctivěji. A je pravda, že se skutečně ptám, jakým způsobem se k nám dostali a tohle je odpověď, jo, že se nás vybrali podle toho, že si prošli naše videa. Takže vyloženě se podívají na internet. Přesně tak.
Ani to není přes doporučení, vůbec, prostě Google. Vůbec. Absolutně cizí lidi opravdu si našli jenom přes naši práci. Ono hodně se opravdu děje to, že ti lidi třeba mají nějaký pozemek nebo byt, dívají se, co se okolí prodává. A já, když to třeba teďka naceňuji nějakou nemovitost, tak samozřejmě používám Valuo a cenovou mapu. A pak se dělám na konkurenci. Ano. A když vezmu 10 videí, tak 10, nebo z 10 bytů, jeden je jakž takž video, a pak tam jsou možná takový hobby videa, takový ty, co si uděláš na mobil, nastříháš si, kdy to vidíš, že to není ani simultánně nazvučený. Chce někdo ušetřit. Jo, prostě. Chce ušetřit. No. A pak je možná 7-8 bytů úplně bez videa s fotkama. Takový stále, ty, což je neuvěřitelné. Stále, je to neuvěřitelné. A ten člověk, když se potom dívá a vidí, že, ten, že tu prezentaci toho, té nemovitosti to uděláme my, a která je tam, tak si vždycky řekne, já bych to asi chtěl prodat s těma, kteří to umí a kteří do toho ty peníze jsou ochotní investovat. Ano. Ano. Já myslím, že máme teďka úplně jasný příklad toho, proč dělat home staging, protože máme v nabídce rok, dva byty na Bratislavské, drahé byty, dělali jsme je bez home stagingu, opravdu neměli jsme video k tomu udělané, bez nachystání bytu, změnili jsme to před měsícem a ten byt, jeden z nich je zarezervovaný, takže opravdu jenom to bylo díky tomu, že ten home staging se tam udělal, lidi prostě přišli, líbilo se jim to, takže to si myslím, že je jasný příklad toho, že ten home staging funguje, má smysl. Nějaký efekt. Jo, zajímavý. Co digitální home staging? Hele, za mě to má smysl, když máš develop. Jo. Protože když, nebo když ti tam třeba něco chybí. Jo? Mm-hmm. Typicky máme teďka byt na Bratislavské, kde není kuchyňská linka. Máme skříně, máme postele, máme noční stolky, ale kuchyňskou linku fakt nemáme. Jo. To nevozíme, to není. Jo. Takže tam jsme skutečně se domluvili s naším kameramanem, aby tam udělal tu kuchyňskou linku opravdu virtuálně. Jo. A, takže tam to má smysl. A má to smysl, když máš develop, ten člověk se tam musí cítit dobře. Ale jinak to podle mě, jako je to dobrý doplněk, ale jenom doplněk. Jo. Ten člověk prostě musí přijít a musí se tam cítit. Jo? A ta doba opravdu se strašně zhorší a bude rozhodovat to, kdo do té prezentace, do té online prezentace dá nejvíc umu, nejvíc snahy, to znamená perfektní video, peníze, udělat vizualizace, virtuální politika, tyhle věci. Motherboard. Aby zaujal mezi těma 10 stejnýma bytama, jo? To znamená, tam to dává smysl, ale logicky ty lidi si nekoupí první byt, oni si domluví třeba 4-5 prohlídek a potom rozhoduje ta druhá věc a to je ten staging, aby se tam cítil dobře. Jo. Jedno bez druhé nebude fungovat. Jo. Ty lidi musí zaujmout, aby moje ženě zavolali a domluvili si termín prohlídky. Jo, aby prostě viděli na tom videu viděli a řekli si, tyjo, tohle je příjemný člověk, s tím já se chci domluvit. A za druhé, a ona potom domluví ten termín a potom do toho bytu musí přijít a tam potkají ten skutečný byt, ten skutečný prožitek, ten skutečný pocit, tu skutečnou emoci a to rozhoduje. Jedno bez druhého fungovat nebude. Ten digitální homestaging, kde ještě použít třeba u nemovitosti, které jsou fakt v dezolátním stavu. To jsem chtěl říct, rekonstrukce. Tam, kde je rekonstrukce, tak je úplně zbytečné vymýšlet jakýkoliv homestaging. Použili jsme to třeba, když jsem prodávala sklep na Vrbici, kdy prostě ten sklep byl opravdu na celkovou rekonstrukci a kameraman nám tam k tomu udělal ten digitální homestaging a každý, kdo tam přišel, tak si dokázal představit, že tam může být ta přestavba, že tam může být ještě jedno to patro, jak to může vypadat. A tam to smysl mělo, jo, protože tam nešlo nachystat, že tam přiděláme ještě jedno patro. Jo, ale prostě u normálních bytů, které jsou v normálním stavu, tak je mnohem lepší, pokud to nachystáme fyzicky. Takže digitální home staging, když to zhrneme, tak je lepší teda u novostaveb nebo u nemovitostí, které ještě nestojí, nebo nemovitostí k nějaký totální před rekonstrukci před smrtí. Jo. Třeba když já nevím, že se prodává nějaký pozemek s nějakou barabiznou, která je na zbourání, tak tomu udělat... to už je spíš vizualizace, že vidím prostě v tom videu ten barák, jaký tam může být na základě územního plánu a těch domů okolo se dá docela jako odhadnout, co by tam mohlo být a pak si to ten kupec dokáže představit. Já to mám docela rád, ten digitální home staging a ty vizualizace, to mi připadne, že taky jsme tady jedni z mála, tady aspoň na tom našem trhu, kteří to dělají, ono to taky stojí hrozný prachy, ale strašný prachy, což pochopitelně je jako ten důvod, že protože ta konkurence moc jako nedělá, protože to neinvestujou peníze, které samozřejmě v krátkodobým hledisku můžou bolet, ale z dlouhodobého hlediska se prostě vrací. To vidíme tady, na tom se tady shodneme. Jo. Já si třeba nedu představit prodávat pozemek bez vizualizace. No, jasný, to nejde. Jasný, jo. Jasný. A je fakt, že nám se to vyplatilo. My jsme
Máme tady nabídce jeden dům, který je taky právě develop. A majitel pozemku, který v té dědině byli, tak právě vymýšlel a díval se, že by to prodal a viděl to naše video na těch nebo videch, tak potom volal mě. Jo, hele, máte tady super video, pojďme se bavit o prodeji mýho pozemku. A tam jsme mu zase udělali super vizualice. Ten náš Lukáš je opravdu šikovný na tohle, on si neustále vylepšuje ty digitální efekty. My to máme rádi, nebo já to mám rád, ty digitální efekty. Taky to efekty. Mám rád. Jo, jsem vyrůstal na hnězdných válkách, takže já to mám rád, tyhle věci. A je to podle mě nedělná součást při prodeji pozemku. Podle mě prodá pozemek, když nevíš, co tam stojí, je nesmysl. Se hodně posouvá ta práce makléř, že to já si pamatuju ještě před 10 rokama, kde se na Nokia fotili, že jo, ty nemovitosti dávali se prostě na S-Reality a hotovo, ale dneska, jako kolikrát příprava ty nemovitosti může stát to makléř třeba 50 tisíc, jo, to jsou to jako reální čísla, a to jeho podnikatelský riziko, on když to neprodá, tak prostě přišel opade. Je to o tom víme. Ale samozřejmě tady se odděluje amatér od profíka. Jasně. To je prostě jasné. A já si myslím, že čím dál tím víc ti lidi si budou vybírat ty profi makléře. Souhlas. Protože ta konkurence je velká a nikdo nechce čekat na to, až za rok mu prodáš nemovitost. Jasně. A pojďme se teda bavit teďka nějak konkrétně, kolik vy do toho nábytku, do těch všech věcí, do toho homestagingu máte zainvestováno, plus, že jo, máte koupené nějaký ten přívěz, tedy ty vozíš za autem, kde to teda všechno máš jako naskládané a vozíš to různě po těch bytech, protože abych jenom jako doplnil, tak vy těch nemovitostí jako prodáváte jako víc vlastně, než fyzicky je možný mít z toho jako nábytku, protože to byste museli pronajat i tady, já nevím, sklad, který má 200 metrů čtverečních. Takže vlastně když děláte prohlídky nějaký nemovitosti a zrovna ty věci máte na jiné nemovitosti, jo, nebo naraz můžete mít vybavených těch bytů kolik? Dva jsme schopni v pohodě, dva, tři byty kompletně, kompletně vybavit. Teďka tři jedničky jsme třeba schopni. Zatím jsme měli nejvíc vybavený čtyřpokojový byt a to nám ještě tak na jeden byt zůstal. Takže dva obrovský nebo dva, tři prostě. Tři menší na jedno. Jo. A potom teda, když máte prohlídky na nějakým tom bytě, který máte nafocený s tím homestagingem a zrovna tam ten nábytek jako nemáte, tak vy vlastně to musíte vzít, převést to na tu jinou nemovitost a tam to nachystat přesně tak, jak to máte na těch fotkách, jestli to pamatujete. To už je potom ta výhoda, to je tam nafocený, protože pak už nepotřebuju, pak jdu dělat tu bulharskou práci, vezmu si mobil, vidím, co je naskládaný a frtkuju a dělám to. Kolik to máme peněz, asi radši nebudeme ani počítat, protože si myslím, že by ho kleplo. No. Tak jenom tak pro zajímavost. Jsou to už hodně opravdu. Jsou to vyšší desítky tisíc. Když započítáš ten vozík, tak si myslím, že minimálně jste na kile. Ten vozík, stál přes 30, platím kvůli tomu garáž, protože což je další 25 tisíc ročně, 30 tisíc ročně vlastně, jo, takže to je to tažní se musela napasat, protože použili menší auto, chtěli jsme, že vozík jsme koupili hodně veliký, myslím, že je zbytečně veliký, je malej, už to vozíme na dvakrát na třikrát, až to převážeme mezi bytama. Ale ještě máme jednu obrovskou výhodu, že máme prostě pořád v nabídce tu bratislavskou, kde je vlastně několik bytů, takže máme hodně věcí uskladněných i tam. Takže to vám krátí ten čas. Budeme muset najít další prostoru, protože to bude muset někam velmi brzo převést. A pořád překupujete nějaké věci? Pořád. Každý týden. Pořád. Fakt? Každý týden? Jo. Teď zase. Dneska mu opět píplo na mobilu určitě, že jsem něco nakupovala. Firemní kartu. Bohužel mě svěřil firemní kartu, no, takže. To se nedá nic dělat, no. To se nedá nic dělat. To je dobřímě trupce, no. Mě PIN dal mi kartu, tak to funguje, no. Takže pořád nakupujete nové věci a čím dál víc vlastně zvyšujete a zlepšujete ten váš repertoár těch repetiček v pozovkách. Nábytku a i různých, že jo, těch ručníčků a tak dále. Občas se něco rozbije, takže se to musí. Jo, vidíš to, no. Baterky jsou. Ztrácí se vám něco? Ztrácí, protože zapomínáme věci někde. Jo, to je moje chyba. Většinou to balení potom už dělám já, tak jak já jsem zrychlený, tak občas někdy zapomenu. Prodáte to nemovitost. Prosím vás, pane majiteli nový, my tam máme ještě ty kytky, mohli bychom se pro to zastavit? Nebo už mi to tam necháte? To nebylo v ceně. to se mi naposledy stalo, že jsem prodával byt a chlapík se mě ptal, jestli to je všechno, co součástí vybavení. Říkám, jestli to nafukovací srdečka, nafukovací postel. Aha, to nafukovací, tak to nepotřebuji, to si koupím vlastní. Je pravda, ale že tohle se nám stává pravidelně, že ti lidi by chtěli, aby
jsme jim to tam nechali. Jo? Že vůbec nepoznají, že ty věci skutečně jsou nafukovací, že to je opravdu jenom nachystáno na jako, že se jim to skutečně tak líbí. Že čili nějaký který... ten nábytek máte nafukovací. Kvůli tomu, aby se toho mohli přepravovat. Ano. Je, by to prostě chtěli nechat tak, jak my jsme to vybavili. Což je taky asi odměna za to, jako, že se to dělá dobře. No tak ta práce je samozřejmě jako skvělá, proto se tady spolu bavíme. Že jo? Tak. V praxi jsme si říkali, že dejme tomu nachystání toho bytu 2 hodiny práce. Ne, to víc. To víc. To víc. Je to podle velikosti, my jsme třeba tu bratislavskou, prohlídky byly v sobotu v jednu a byli jsme tam od 10 do 3 hodin, než se to nachystalo. Jo, to znamená den předtím, pět hodin přípravy a ještě předtím jsme to hodinu dochystávali, protože ještě jsme měli pocit, to ještě potřeba doladit, protože to drahý byt a když už někdo je ochoten dát za byt 7,5, 8, 10 milionů, tak je to člověk, který má nějakou úroveň a tu úroveň očekává. Jo, jo. A když to nekoupí teda, tak vy to zase musíte zbalit a zase těch pět. A to už není potom tak dlouho, protože jako opravdu největší problém je nachystat ho poprvé. Jo. Jako když už se potom vracíme, tak už to už je rutina. Jo. To už fakt jako to už jsem schopen dělat i já. Jo, to opravdu tam už prostě vezmu fotku a udělám to. Nebo už to mám navnímaný, vím, jak to měl nachystaný. Jo, už to tam co na to říkají ti vaši klienti? Ví o tom vůbec, dokážu to ocenit tady tu vaši práci, že to tak dlouho jako trvá, že to máte takový práci. Říkáte jim to? Hele, nebo to vidí? Vidí. Vždycky my, když my jim neposíláme, oni vidí ten byt, jak nám ho předávají. My si, když je to prázdný byt, tak si od něj bereme klíčky a potom jim posíláme od Lukáše vždycky video. Jo, a to dostáváme fakt jako pochvalný SMSky, pochvalný maily, že to je super, že to nečekali a že ta naše pověst, kterou o nás měli, takže je splněna. Já si myslím, že největší příklad byl Praha, když jsme teď chystali Prahu, dvoupokojový byt a majitelka nám předala prázdný byt a pak se do toho bytu pro něco vracela, ten homestaging tam zůstal a ona mě volala, že se lekla, že vlezla do cizího bytu. Jo, takže to, super, to už jako... si myslím. A říkala, že se jí tam moc líbí, že by tam bydlela. Je to v duchu toho Ondrového vtipu, že přemýšlela, že si vlastně nechá, že by ho neprodala. No, tak to tak bylo hezky. Tak se mi to no. líbí, že si ho nechám. Tolik peněz do toho investoval, potom a víte co, já to nakonec neprodám. To je ta nál pokuty smluvní, případně neprodeje. Tak to se vám nestává. Ne, to se nám nestává. Můžeme ukázat teda nějaký příklady. Tak tady je byt, který jak to vypadá před. Jo, takže já ukazuju na kameru teďka před. Doufám, že se to zaostří. Tak, myslím, že to je hezky vidět. Jo. Super. Takhle to vypadá, když se to dochystá. Pro ty z vás, kteří to posloucháte nějaký audio verzi podcastu, tak si to samozřejmě můžete najít na YouTube, kde uvidíte tady tyhle ty reálné fotky. Mluvte prosím tu kvalitu, protože některé věci, ty vybavené jsou fotky dělané profíkem, a ty fotky a před prázdný jsem si dělal mobilem bez nějaký barevné úpravy, takže jasně. Tady je zase jiný pokoj v tom stejném bytě. Jo, a tady zase si vem, který pokoj by se si, který byt by se si vybral radši, ten prázdnej. Jasně. Samozřejmě, že ten hezký s tím homestagingem a pěkně nafocený, to je jasný. Tady je vlastně obývací pokoj. To je pořád ten stejný byt. Pořád stejný byt. Já jsem vzal dva byty jenom na ukázku, ať to nezahatíme. Jasně. Jo. A tady je vlastně ten stejný byt, ten stejný pokoj, akorát, že vybavený. Jo. To je na té pekařské tohle? Ne, to je na Božitické výšní. Jo. A tak tady ukazuju třeba další. Jo, tady třeba kuchyně zase z jiného bytu. Já nemám už, jak je to bylo prázdný, ale takhle třeba vypadá i s kuchyňským. Tohle už jako hotový, ale nafocený na mobil? Ano. To jsem dělal jenom mobilem, protože to prostě... Jo, tak tohle je jenom příklad z mobilu, takže to není focený od profika. Máme i židličky, máme kuchyňský stol, máme jídelní stolky, máme prostě všechno. Jo. Máme i kafemašinu, aby ten člověk si tam jako... Jo, prostě, tak, aby a i kafemašina. Jo. A co vám chybí ještě, do čeho by se chtěli investovat? Čekáme na televize. Aha, budete kupovat reálny nebo ty atrapy? Ty atrapy, jo. Že se nerozbijou. Přesně tak, to občas mě ty věci upadávají z pociček. A takže čekáme na to. A ono ta atrapa, jaký přijde se na pětku? Nebo... No, ty je to právě drahý. No. Takže na televize, a co mě mrzí, tak bych chtěl nějaký způsob, jak třeba dát obrazy. Jo, protože ta stěna je prázdná,
A nemůžeš tam vrtat, že jo? Takže přesně. Jo. A, takže ty obou strany samolepící pásky, že by to třeba unesly? Je to riskantní, aby tam potom nezůstal flák. Jo. Aby se nezdalo i sobítkou. Pravda. Jo, ale opravdu ty obrazy tam velice chybí. Mm-hmm. Ta stěna je prázdná, ještě náš obraz, zase se to oživí, zase toto. Hodně jsme mývali živý kytky, ale protože jsem typický chlap, zapomínáme zalívat a při transportu tak jako různě pokládám, jo, tak to zdechne. Tak už nemáme, takže máme umělý kytky. A jak jsi říkal na začátku, i vůně je důležitá. Jo. Takže voněvý svíčky nebo spreje, protože kolikrát se ti stane, že dostaneš byt, který je po kuřákovi. Jo. A mě jako odnaučeným kuřákovi mě to strašně smrdí. Mě taky, jo. No. Takže to potom chodíme a neustále to vytráme, protože ten čichovej je hrozně důležitý. A máte nějakou specifickou vůni, o který si myslíte, že jako call to buy? Levandule. To je příjemná. Jo. Může být. Takže ty svíčky jsou levandulové. Většinou. Vlastně ten spray, který tam máte. Většinou, ano. Tak je to tak. Buď jasmin nebo levandula, to jsou vůně, které skoro nikomu nevadí. Já bych tady jenom řekl, že jestli nás poslouchá někdo, kdo ví, jak to vyřešit s těmi obrazy, tak nám to prosím napište do komentářů, nám to dejte vidět, protože mě teďka taky vlastně nic jako nenapadá. Jediný, co, nás nic nenapadlo, tak tam můžeš dát, že jo, tu skříňku a na tu ten obraz, když bude jako vysoká, jako postavit takhle jako na bok, ale nemáte vyřešený to, že to opravdu visí na té stěně. Nemáme. No, třeba na to je nějaký prostě fígl, no. A ještě jsem viděl taky pasty, který vlastně by neměli udělat ten efekt, že tam zůstane... Takový to jako žvejkačka, jsem udělal taky ten na papír na tenkej. Aby to bylo v rámu ve skle, tak to neudrží. Tak jedině, že by to byl jenom nějaký jako plastový tenilčkej obrázek, který by teda musel být udělaný jako na míru, do toho byste museli zainvestovat. A aby nebyl těžký. A pak třeba by to jako fungovat mohlo. Ale jsme se ještě zatím nedostali. Jo, jasně. Tak povídáme si o tom, že co může být, třeba přijdeme na nějaké další věci, jak to vylepšit. No. Třeba jo. Dobře, pojďme si teda říct teda nějaký, vy jste něco naznačili, že o tom bytu, kde se ten home staging neměli, potom z toho udělali a prodal se. Každýho prodávajícího, logicky i makléře, tak bude zajímat, kolik vlastně se může zvednout ta hodnota té nemovitosti a rychlost toho prodeje. Jak to jako vnímáte? Pojďme říct jako nějaký, já vím, že to je strašně těžký specifikovat, jo? Ale pojďme říct jako nějaký prostě číslo reálný, co by tam jako mohlo být. No, loni, když jsme začali vlastně na ten staging se fakt jako fokusovat na té Bratindě, tak ty první prázdné byty se nám prodávaly za 3-4 jsme prodali, 3-2 jsme prodali nejdražší. To byly ty malinký krcálky. Ne, ten první se prodal míň, ten se prodal pod 3 miliony. Pod 3 miliony, jo. To bylo, myslím, 2-9 a končili jsme 3-8. S našimi hostagingama ten nejdražší, úplně stejný byt, ale s hostagingem se prodal za 3-8. To je docela dost drsný číslo teda. A na druhou stranu ten trh jako samozřejmě rostl obecně, ale ne o tolik. Ne o tolik. A teď si nemyslím, že to bude o růstu, teď to bude o tom, že dostaneme tu cenu, kterou chceme. Jo. Tak to bude spíš o rychlosti. Můžeme teda s čistým svědomím říct a prohlásit to jako za nespochybnitelnou pravdu a jako důkaz místo slibu od Spice, že když ten klient si najme vaše služby, který stojí 5% plus DPH, takže minimálně vždycky se mu to vyplatí tak, že by byl třeba jako na svým, kdyby to prodával bez realitky a ve většině případů stejně dostane o něco víc, než kdyby si to prodával sám. 100%. Že? Já to taky myslím. A máme teď reálné příklady, protože mi začínají volat lidi, kteří mají sami vyvěšené byty na bez realitky, nejsou schopni to prodat. Ano. A po nějaké době, kdy samozřejmě je ten byt pro ně bez prezentace neprodejný, protože mají nějakou představu o ceně, tak stejně ve finále osloví toho profíka, který jim ten byt nachystá a který jim tu prezentaci k tomu udělá. A prodá jim to za stejný peníze, ne ještě víc. Přesně tak. A nemusí se o nic starat. A sám si hlavně vydělá. Jasně, to je jasně. To, co já i těm klientům vysvětluji, že ten správný makléř si vždycky na to svoji provizi vydělá. Pojďme ještě nějaký příklady z praxe, jestli máte tady v tomhle.
No, já si myslím, že on ten makléř jako hlavně dá správnou cenu, že jo. Kolikrát ti lidi mají pod dojmem toho loňského roku, mají představu nějakých nesmyslných cen. To je samozřejmě další věc. A určitou startovní cenu je opravdu strašně důležitý. Mm-hmm. Já, takže to je jedna z věcí. Druhá věc je opravdu to video a ty fotky. Jo. Mm-hmm. Když to vidíš opravdu ty fotky těch garážníků nebo těch hobby makléřů, který to mají nafocený mobilem, ten člověk se na to ani nepodívá. Je to nevýrazný. Je to vlastně takový. Takže z praxe, já nevím, já mi v podstatě neprodávám nic jenom bez stagingu. Jo, a jak dlouho teda zavolám ti? Dobrý den, pane Frant. Chci prodat nemovitost. Zajedu za váma do kanceláře, jsem tam za 10 minut, dám vám klíče, řeknu vám, kde to je, prodejte to. Jak dlouho trvá od tady tohohle okamžiku, když jste se domluvili na spolupráci, podepsali jste prostě smlouvu, máte vyřešený nacení té nemovitosti a tak dále, než ta nemovitost reálně je vyinzerovaná na S-realitách a máte tam video, máte tam staging, máte tam fotky, máte tam Matterport, a já nevím, co ještě všechno možný dron třeba, a jak dlouho vlastně celý tenhle ten proces prostě trvá? Do inzerce? Mm-hmm. 14 dnů. 14 dnů. 14 dní, když je... Všechno. Záleží samozřejmě na tom, kdy má volný termín kameraman, my jsme schopni to nachystat do 3 dnů určitě tam být, ale vždycky to záleží ještě na vlastně termínu kameramana a na tom, jak rychle je nám schopný zpracovat video a tak, jsou flexibilní. Tak on to stejně ale musí se stříhat, že jo? A to ale 14 dělat... dnů je zatím nejzazší termín, co jsme nabrali za do 14 dnů. Do 14 dnů. Pak necháváme většinou 14 dnů na telefonáty klientů, kdy se pak dělá nějaký prohlídkový den, jo? Takže svým způsobem do měsíce proběhne k samotný prodej. Jasně. A stalo se vám někdy, že s tím má někdo jako problém, že trvá 14 dní jako nachystání té nemovitosti, nebo si to dokážete obhájit, že hejte, přinese vám toto a to a ten klient to pochopí, nebo zatím někdo ne. Zatím ne. Těm lidem, když jim ukážu, já, když jdu na nábor jakékoliv zakázky, tak já sebou vezmu buď noťas, nebo tablet, nebo mobil a ukážu člověku, jak vypadá ta nemovitost před námi a po nás. Vysvětluju mu, že nemáme nějakého kameramana, ale máme Lukáše, špičku, a že si prostě vyplatí si na něj počkat. Kontakt ode mě, mimochodem, ale pokračuj teda. A to znamená, jako, oni od nás očeká nějakou špičkovou službu a já prostě zase vím, že ten Lukáš, on už nás zná, jak my přemýšlíme, nebo ví, jak to prostě nastavený, ví, co jsou moje slabé stránky, ví, co jsou její silné stránky, dokáže to nakombinovat, to moje psycho, tu moje trému z té kamery je schopen eliminovat, jo. Teď prostě, takže jako, vždycky vysvětlíme, že se vyplatí počká to nejlepší, že nemá smysl koupat to první. Na druhou stranu máme i extrém, protože teď naposledy, když se prodávala ukrajinská a klienti extrémně spěchali na finance, tak byl samotný prodej od nabrání bytu po podepsání kupní smlouvy, ne rezervační 14 dnů. Tak to hodně rychle. 14 dnů do 14 dnů jsou byli schopni ten byt jim prodat. A to jste tam měli, tady tu prezentaci, o které se bavíme? Ano. Jo? Ano. Tak hustý. No, takže jste prostě, jako v extrémních případech, není problém, jste schopni to prostě popohnat a dodržet tam tu kvalitu. Ale samozřejmě, kdybyste měli dát všude, tak se to zblázníte, to jako není prostě možné. To je možný. Opravdu výjimečná situace, kdy se spěchalo extrémně na finance. Ještě něco, kam si třeba myslíte, že by se to dalo jako posunout, jako ty reality, napadá vás jako něco ještě zajímavého, kde to vidíte? Jo, já se vždycky ptám takhle, jako na konci. Ondra není nikdy spokojený, takže musíme pořád něco vymýšlet. To je dobře. On to pořád chce někam posunovat, pořád chce být nejlepší, takže jako já si myslím, že zase vymyslíme něco nového, čím bychom se odlišili a čím bychom to posunuli někam dál. No, ono je to daný tím, že já mám ten handicap s tou kamerou, jo? Jo. Takže já třeba Igor, ten je herec, do kamery a všichni stoupadou. Naprosto přirozený. Přesně, on stíší stoupadou na zadek. Jo. Země ne. Jo? Mm-hmm. Takže já musím, využívám její služby, prostě vím, že ona na tu kameru je taky dobrá. Jo. A ten svůj handicap já chci kompenzovat těma digitálními efekty, tím wow, tím prostě něco, aby to zaujalo. Jo. Ale vkusně.
Jo. Ono může dělat něco, co zaujíme, ale budou si lidi říkat, že to je trapný. Jo. Znamená, že ano, chceme to neustále posouvat. Když vezmu videa, který jsme začali s Lukášem, který měl standardní videa, kde jsou ty videa dneska, je to neporovnatelný rozdíl. Neustále se mění software, neustále se mění nové technologie, neustále tlačím k tomu, aby se to posouvalo. My jsme byli první, kteří začali dělat věci na green screenu. Jo. Takže ano, snažíme se, chceme to, protože teď zase máme nový typ vychytávku, kterou čekáme, až bude ta správná movitost, v které všichni padnou na zadek. A to neprozradíš. Neprozradím. Tak to mi pak řekneš potom. Samozřejmě i Lukáš je z nás nešťastný, protože v poslední dobou se stává, že mu ty videa i několikrát vrátíme, že chceme úpravu. Jo? Že přece jenom chceme nějaké novinky a některé věci se nám, protože těch nemovitostí je hodně, takže aby jsme pořád netočili pořád do kolečka stejný vizuál, tak už mu vracíme i ty videa na to, aby se tam ty věci do toho doplňovaly, aby to bylo čím dál tím zajímavější. No, on mě říkal, že když je tam jako hodně těch vizualizací, že se mu to renderuje třeba na 24 hodin to video, než vlastně. A teďka vy mu to vrátíte, že jo? Tak, i dvakrát, tak mu se to znova renderuje. No, strašně problém, protože teď nám renderoval koupelku, jo, a na vizualice na Pekandu a on tam měl dvě umyvadla a tam bylo jedno. Jo. Tak jsem mu to vrátil. Říkám, Luky, ale to prostě musí umyvadlo. Říká, ty vole, ale to bude celou noc renderovat. Říkám, Luky, Nedá se nic dělat. Prostě tu práci, kterou, když odevzdáváte tomu klientovi, tak chcete prostě, aby se za ně mohli, mohli postavit. Kolik nemovitostí si byste chtěli prodat tenhle rok? Minulý rok jste jich měli 40? No tak, skromnosti netrpíme, takže rozhodně víc, jako ideálně. A loňský rok byl extrémní, jo. On byl extrémní z pohledu toho, že my se ještě věnujeme hodně financování, takže nebylo reálný dělat toho víc, jo. Měli jsi nějakou kapacitu, kterou se prostě maximálně vyplnil. Ano, ano. A teďka ten trh se propadl, takže teďka je větší kapacita, je volná na ty reality. Takže jako ideálně od 50 nahoru, mezi 50 a 60 bychom si představili, že by to bylo. To je dost. Jo, to Ondra nezná malé cíle. No tak to je opravdu je málo makléřů, to je jasný, proto spolu taky děláme, že jo. Ale ty jsi taky jenom, kdo mě ukočíruje. No to víš, to bychom taky mohli ještě rozvést, teda, že vlastně než jsme začali dělat jako reality spolu, tak Ondra vlastně působil jako makléř rok, teda v jiné kanceláři, kde teda byl jako neúspěšný, pak jsme se domluvili my spolu jako na té spolupráci a teďka jako jedeš bomby, takže je to super. No. Byla to chemie. Myslím si, že v obou stranách spolupráce jako dobrá. Byla to chemie, měl jsem lepší nabídky. A o tom jsme měli právě video. Minule s Ivanem, kde jsme právě vysvětlovali, že to není o tom jako mít jako to tu největší jako odměnu, jo, od jako té kanceláře to největší procento, protože to neznamená největší fakturace, to neznamená, že ten makléř je spokojený, to neznamená, že nevyhoří, jo, a tak dále, takže tím naprosto souhlasím, co říkáš. Jo, pro mě je důležitý ty peníze, ano, všichni chodíme do práce pro peníze, ale důležitý je ta chemie. Já toho člověka, pro kterého pracuji, kterým spolupracuji, musím v něm vidět přidanou hodnotu. V okamžiku, kdy nevidím, tak já tím člověkem začnu pohrdat. Jo. A ještě tady potom radar, který zase má něco, nevím, jak se to nazývá, ale na té minulé kanceláři, kde jsem byl, tak když jsem jednou na poradě řekl, hele, tady já už tam nikdy nepůjdu. Odmítla jsem mu tam s ním chodit a nějak se na tom podílet, na té spolupráci. Tak děkuju teda za vaši důvěru. Je to ano o nějaký obou strany přidané hodnotě. Jo. Pokud samozřejmě obě dvě ty strany mají tu jako přidanou hodnotu, tak vzniká prostě ten obchod. A musí si věřit. Musí si věřit a měla ta spolupráce být dlouhodobá. Ano. Jako motat, že jo, nějaký makléři tady prostě, jo, prostě dlouhodobá spolupráce, ideálně prostě na pořád. Jo. Tak to je. Spousta lidí si říká, že to, co si bude ta centrála a ten franchisant je hrozně moc peněz, ale ono to taky kolikrát plaču, že jo, když ti plačíš. No já taky, když dostanu to faktoru jedno za měsíc. No. Samozřejmě, když potom jako racionálně si sedneme, tak prostě vyhodnotíš to. Ale ono to není o té značce, je to o té kanceláři. Pro mě je to prostě Remax ještě. Děkuji. Samozřejmě jsme přemýšleli nad tím, jestli bychom nešli sami, ale to zázemí, obzvlášť tady této kanceláře, to přátelské prostředí, nebudeme opouštět. Super. Tak děkuju za vaši důvěru. Nevím, co ještě v závěru tam šoupnout, jestli teda vás něco napadá, nějak zajímavého ještě naposled sdělit,
Jinak si myslím, že to máme asi na tobě, já už jsem dneska mluvil dost. Extrémně hodně dneska, překvapivě, to se až divím. Já myslím, že jsme vyčerpali všechno, jo? Že bylo všechno podstatné řečeno a že samozřejmě i ten člověk, který se na to video teď podívá, tak má představu o tom, jak pracujeme a proč to vlastně děláme, jo? Jaký ten efekt pro něho by to mělo přinést a jakým způsobem tou naší prací my jsme schopni i navýšit a urychlit ten prodej. Navýšit cenu, jsem myslela. Jasně. Takže vážení posluchači, sledující, ať už vizuálně, a nebo jenom audio. Děkujeme za váš čas, že jste to doposlechli až sem. Kdyby vás něco zajímalo z této problematiky, tak na našich stránkách najdete telefony samozřejmě na Lidku a na Ondru. Můžete se s nima domluvit, buď to jenom na nějaký schůzce, kde třeba si popovídáte o tomhle, no a nebo samozřejmě ideálně na prodej nemovitosti. Jsou to spolehliví realitní parťáci tady na kanceláři. Budeme se na vás těšit. Samozřejmě, moc rádi. Takže ještě jednou děkuju a mějte se hezky. My taky děkujeme. Vy se taky mějte hezky a ahoj zase někdy příště.